právě nastal čas jezdit. Takže čau lidi, já si tam u mého nového aj prvního videa. A mám tady svého dirťáčka. Dirťáčka Crossa. A za rok a půl nějak zhruba budu mít Norco Side C3. Celoodpružený kolo, ale to, no, k věci. Takže dneska se naučíme skákat a jak to skočit efektivně. Tady ten metrový skok. A ježiš, tady jsem to fakt rozbil, to je super, no. Tak jo, tak. Že skočíte, třeba jak bude přední kolo někde tady. Tady si dejte poslední příšlap a tady už to nechte plynout a dopadnete zase sem. Prostě nic jakože těžkýho. Tak já si myslím, že to můžu ukázat, jak to skočit. Tak jo, mám i bar spin systém. Jako chtěl bych bar spin, ale tak to je malý skok, tak myslím si, že asi ne. Bar spin to znamená protočení, že se vám protáčí řídítka. Takhle. Já to skočím takhle. Ale jakože to moc tlačí takhle, takže skočím normálně. Jo, to. Tak, jdem na to. Ano. Yes, takže takový skok. Úplně ideální, to bylo mě vletěla do pusy muška. No. Mogu já dublí, ty mogo. Já si to rozkočit ještě jednou. Tak jo lidi, takže teď bych vám chtěl ukázat. Když to nebudete umět jakože skočit, když jste třeba začáteční, tak teď si ukážeme, jak si skočit takový skok. Jedu. Hlavně pozor. Dám si nejlehčí převod, do té taky, ale u toho skoku ne, ale dám si nejlehčí převod a jdeme. Jedu. Přejedu. A takhle. Takhle. Tak hop. A se dopředu dám těžiště, dám si to ještě jednou. Dívejte koče. Počkej. Takže pomalu rozjedu se. A těžiště dopředu. A to je všechno. Nic těžkého. A teď si to můžeme dát takový edit, jakože jak to udělat mega dobře. Teď dám skok než jeden. Jo. A pak si to... Já dám jakoby dvojkou. Tak jo. A jdu. A budeme mít ani svůj jméno, jo? To neříkej! Tak jo lidi, to bylo dnešní video. Doufám, že se vám to video líbilo a jestli chcete, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál.